Tak já jsem na natáčení Hrata zažil spoustu zvířat. V tom lepším i v tom dobrém. A největší, jako nejsilnější zážitek asi byl, když jsme natáčeli na Jatkách v Plzni. A vzali jsme do provozu, do té místnosti, kde už se teda ty zvířata porcují, tak jsme vzali živý prase. Tím, že to prase mělo proběhnout tím provozem a něco tam zahrát. Nicméně, když prase vešlo do dveří a uvidělo celý ten proces, tak se zastavilo na místě, rozklepalo se, udělalo se a nenatočilo se vůbec nic.